Čau, takže dneska v Operníku, jo, budu o tom mluvit prostě, jak jsem to měl, už jsem to říkal v tom příběhu, ale teďka to řeknu jakoby víc do detailu, co jsem na tom všechno možný zažíval, třeba to bude na víc dílů, prostě o pervitinu je dost co mluvit, pervitin je špatný, hodně špatný, říkám, že alkohol je horší, jako co se týče jakoby závislosti a abstinence, tak určitě jo, ale pervitin je úplně v jiných věcech zase horší, jo, prostě sebere vám to duši, sebere vám to přátelé, rodinu, budete krást, sebere vám to city, budete mít úplně jiný ego, budete úplně někdo jiný, jo? Úplně, ale. Hele, tak já řeknu, jak jsem to měl já, jo? Hele, ze začátku to bylo v těch 16 asi. No a dal jsem si první čáru a šel jsem domů, že jo? To jsem říkal v tom příběhu a nějak jsem to ani nepocítil. No, ale nespal jsem celou noc, jo? To je jediný, co vím z toho, že jsem nespal celou noc. To je jediný, co jsem si uvědomoval. No a pak jsem si to dal po druhý. Bylo to krásný, jsme myslím, jeli, když jsem si to dal po druhý, tak jsme byli v autech, jako asi dvě nebo tři auta a jeli jsme do Prahy. A jezdili jsme takhle automaty, ale bylo to fakt krásný, nádherný, jo, takhle s těma kámošema všichni si povídali. Ale to byla jenom ta první dávka, jo, a nebo ty první třeba měsíc. První měsíc, jo, bylo to jako hezký, ty první dávky, jo, ale musím říct, že fakt hezký bylo jenom třeba prvních pár dávek. Fakt prvních pár dávek. Heroin jsem neměl nikdy, ale prý je to dost podobný, jo. Ale potom prostě začnete být úplný debil. Co jsem začal dělat? No, začal jsem prostě si na to shánět peníze, protože jsem nepracoval, jsem chodil ještě do školy, tak jsem začal krást doma, hlavně, jo, jakože mámě a tohle, to, nejdřív to jsou peníze. Potom to jsou prostě různé věci, co se dají zpeněžit, jo, různý prostě, já nevím, řetízky a tohle to. A myslím si, že jsem ji nevzal, to bych v životě neudělal, jo, ale určitě vzal jsem jí peníze, to se přiznávám, to ona taky ví. No, ale znám týpky prostě, co byly na perníku a sebrali rodičům fakt všechno, moje zástupní prstýnky, ty byla a tohle to, jako to jsem měl zase nějakou hranici, jo. Ale byl jsem debil, ukradl jsem doma prostě na trávu a na perník jsem doma ukradl peníze. Potom, jakmile jako začnete být starší, potom jsme se, už to doma vůbec nefungovalo, ale vůbec, jo. S mamkou, asi v 17 nebo v 18 už jsme se hrozně hádali, tak jsem se vlastně vysral na školu hned v prváku, jsem do ní nechodil. No to je další věc, no, že třeba nechodíte do školy, vole, že vás to tam nebaví, jo. Jiný lidi to mají zase, že se třeba na stimulantech dost učí, já to tak nemám. Nebo spíš jsem to tak neměl. No, ale potom to začne být horší, no. Potom jako vůbec to nejsou hezký stavy, jo. Začátku to je krásný, jo. Je to hezký pocit, no. Prostě jsou to stimulanty, to vás nakopne na něco, jako kdybyste si dali 10 000 kafí, ale do toho máte prostě takový skvělý pocit, no. Ale nedělejte to, budete mít skvělý pocit jenom v začátku. Napište mi do komentářů prostě tak, jak jste to měli vy. Teďka o tom mluvím já, jak jsem to měl já. Prostě ty první dávky byly fakt nádherný. Jsem to šňupal, nebral jsem to moc, jako, že jsem to nekouřil, ale když to někdo kouřil, tak jsem si jako dal potah, ale nechtěl jsem, aby se mi zkazily zuby. Buchny taky ne, prostě jsem to jel nosem, přepášku mám. No, jel jsem to asi do nějakých, v 16, v 17 jsem měl první čáru a v 25 prostě jako jsem s tím seknul, i s hulením ze všem, jo, hulení jsem měl dřív. To někdy ve 13, ve 14, no, jsme už hulili a vlastně hulili a chlastali, no. Jsme hulili a chlastali a pak až jsme se nějak dostali k perníku, no. Třeba v těch 16, no. 17 nějak tak. Ale vím, že jsem byl už jako pryč od mámy, no. Někdy v 18 už jsem byl určitě pryč. No, to prostě jsme se tak hádali, že jsem byl napůl vyhozený a napůl jsem prostě odešel sám. Úplně jsem vyhlásil mámu debil, prostě strašně mě to mrzelo. No, ale nemrzelo mě to v tu chvíli, prostě když jsem byl na perníku, že jo. Tak jsem šel někam na ubytovnu, mamka byla nejvíc hodná, nezlomila nade mnou hůl, tak mi aspoň sehnala ubytovnu, říkala, že to akorát, prostě, že mě nechce vidět, jo, takhle jsou určitě v takových stavech, že mě nechce vidět. Tak jsem šel pryč, já sám jsem nechtěl, aby mě ona viděla v takových stavech. Tak jsem šel na ubytovnu, kde jsem jako zažíval asi to nejhorší období, protože jsem ten perník jel v tu dobu úplně fakt strašně moc, jo, že jsem si dával takový dardy, že jsem fakt nespal 3, 5, jo. Jednou to bylo, myslím, 11 dní, ty vole, fakt už mi tělo fyzicky vůbec nefungovalo, jenom mi jela hlava a takový prostě tak hnusný stavy to byly,
vždycky první den, že jo, pěkný druhý den třeba, a potom úplně v píči jsem si musel furt dávat jako perník, abych neměl ty dojezdy, ale to je špatný si to dávat, jo, tím to akorát oddalujete a je to čím dál tím horší, potom budete mít spánkový deficit, budete úplně paranoidní, jo, a hodně toho udělá spánek, jestli se naučíte na pervitinu spát a jíst, tak máte vyhráno, jakoby, tak vám nebude tolik hrabat. Ale jakmile prostě na tom nespíte, člověk mozek potřebuje spát, začne prý pak nějak jakoby natýkat mozek a nevím, co je na tom pravdy. No, a začne člověku hrabat, jo. Zkuste si to normálně, no, nebo to jako neskoušejte, ale někdo, kdo třeba nespí 3 dny, žádný drogy, jo, žádný drogy a zkuste chodit do práce třeba 3 dny, taky jsem to měl, že jsem nespal a musel jsem toho udělat dost, třeba 3 dny jsem nespal v práci. A neměl jsem jako žádný perník a tohle z toho. A třetí den jsem byl úplně rozjebaný, úplně, ale psychicky v píči, úplně. Já jsem měl mžitky před očima, slyšel jsem věci, co nebyly a tak, prostě už to pomalu. Pomalu byla jak toxická nebo jak spánkový deficit, to toxická je to nejhorší, co můžete zažít, jo. Já jsem to zažil asi 3x, jednou jsem opravdu prosil kamaráda, ať mi zavolá záchranku. Fakt jsem si myslel, že to nepřežiju, jo. Prostě tak mi bušilo srdce, ty vole. Tak mi bylo zle a nejvíc mi to udělalo, že jsme prostě asi nespali 3 dny. 3 dny a pak jsem na to vypil energy drink, abych jako neusnul a hned na to jsme si dali brko. A mě úplně nel tak hnusný stav, fakt jsem myslel, že to byla prostě toxická, jo. Úplně jsem myslel, že jsem mrtvej, takhle jsem ležel v klubíčku, tak mi bolelo všechno, ty vole, no a nejvíc to udělalo prostě do toho ještě to hulení, jo. A ten energy drink, nevím, asi to hulení. A ještě vím, že jsem předtím ještě právě že kouřil, no, jakože plechy. Jsme vlastně dali plecha, energiák a hulení asi po 3 dnech nespaní a byl jsem úplně v píči. Vole. Říkal jsem kámošovi, ať mi zavolá záchranku, a on říkal, že mi nezavolá, že prostě nechce mít průser s tím, že fetujeme, no, takže jsem tam ležel asi 2 hodiny v klubíčku, úplně v píči. No, potom jsem začal být tak nějak normální, pak jsem tam jako chodil furt takhle po tom bytě, úplně vystíhovaný, jo. Jste na tom perníku hrozně paranoidní, jo, prostě fakt strašně. Nejhorší je potom, když začnete už prostě dělat nějakou trestnou činnost, jo. Jakože jsme třeba vykradli ten krám a tohle, tak to začnete být ještě o dost víc paranoidní, jo. Prostě furt jsem koukal, jestli někde nejsou benga, normálně třeba letěl vrtulník a já jsem myslel, že to jsou nové policajti, že si letí pro mě a takhle vám začne hrabat, jo. No. A my jsme zároveň tou kriminálkou byli sledovaný, jo. My jsme prostě věděli, jaký mají auto, tam má 2 antény, poznáte kriminálku. A to byly ještě Felice za nás, no. Oni nás jako sledovali trošku po tom krámu, no. Tak jsme začali být ještě víc paranoidní, jo. A hlavně máte špatný stavy, že vám mozek vyprodukuje něco, co nechcete slyšet. Takže to jsou buď benga, nebo že vás někdo chce zabít, nebo zmlátit, anebo to může být třeba ve vztahu, že vás podvádí přítel nebo přítelkyně a takovýhle věci. Prostě na co myslíte, co nejvíc nechcete slyšet, tak to si pak sugerujete a mozek vám to vyprodukuje sám, že to můžete slyšet, vidět, nebo si to jenom myslet, jo? Prostě se tak vystíhujete, až to nakonec bude pravda vyprodukovaná jenom vaším mozkem. Reálně to pravda prostě nebude. Takže tak. No už to má 8 minut to video, to asi jsem všechno, co bych tomu chtěl říct, pervitin fakt neberte, ani nechlastejte, fakt perník a chlast je úplně to nejhorší, jo. Ale u perníku bylo jako v uvozovkách dobrý to, že jsem s tím seknul ze dne na den a určitě bylo těžký seknout, jako těžší s alkoholem a s hulením, jakože jsem na tom měl fakt závislost, ale tohle to mi sebralo čas, strašně moc času mi to sebralo pervitin, jo. Měl jsem vlastně díky pervitinu, díky hulení, tak jsem měl dohromady a díky alkoholu, tak jsem měl dohromady 5 let podmínku, 1-2 roky, pak rok a pak taky 2 roky, no bylo to vlastně. Poslední bylo za to, že jsem řídil v opilosti, první bylo ten, že jsem vykradl ten krám a ten rok ten jsem dostal za prodej hulení, jo. Že prostě to taky většinou dělají lidi, no, když jste feťák, tak to prostě otáčíte. Já jsem, perník jsem nikdy neprodával, jeden čas jsem prodával trávu, no a prostě mě napráskal jeden člověk. No, takže tak a jsem se přiznal, jo, protože jsem věděl, že na mě stejně přijdou, že mají důkazy a tohle, tak jsem se přiznal. Fakt zničí vám to život, jo, sebralo mi to 10 let, teďka to všechno doháním, jako nějaký vědomosti, znalosti a tak dále, všechno doháním, abych něco věděl, jo. Takže neberte perník a bude určitě druhý díl o perníku. Hlavně vám to sebere duši a city. Sebere vám to, že nebudete jako mít cit, jako milovat někoho a tak. Lásku vám to sebere.
Bude druhý díl, už to má 10 minut, takže zatím ahoj a napište do komentů svoje zážitky.